Tak lidi, zdravím k dalšího dílu na hru Flatout Ultimate Carnage. No a v minulý epizodě jsme teda skončili časovkou, kterou jsem nakonec nedokázal zajet. Zkoušel jsem ji vlastně zajet i za kamerou a to se mi taky nedařilo, až jsem teda vzal tady tuhletu mrchu, tohle poslední auto, co jsme vlastně koupili. No a s tím se mi teda už podařil zajet ten požadovaný čas, takže si to můžeme rovnou ukázat. Tak fajn, zkusíme to vzít teda kolem tady tohohle plotu, nebo spíš rovnou přes něj, protože by bylo dobrý získat nějaký ty setinky navrch. Tak fajn, hezky opatrně. Tak jo, ok, teďka projet hladce tady tohleto sklo. Myslím, že tentokrát jsem to bral přes to vrchní, nebo spíš přes to vyvýšený parkoviště. Takže to tu vezmu takhle znova, fajn, přes automičku samozřejmě. Jo, prorazíme tady tenhle ten plot. Tak, fajn, a teďka už jenom rovnou spěchat do samotného cíle, který už je teda tamhle. A vypadá to, že to na ten požadovaný čas splníme, takže rozhodně super. No a teďka, jo, ukázka toho, že je to teda opravdu zajetý poctivě na to zlato. A teďka bychom se teda mohli vrhnout na další závody. Asi tady tohleto auto nechám, protože mě vážně přesvědčilo. A myslím, že se i dokonce, jo, přesně hodí na tyhle ty tratě. Takže nebudeme nějak ztrácet čas, můžeme rovnou začít. No a jde se na to, klasicky na posledním místě budeme začínat tenhle ten závod, budeme takhle startovat, tak jo, hnedka někoho vykopneme z trati, ať máme o jednoho soupeře postaráno, o jednoho soupeře míň, je to teda na tři kola, takže je to docela v pohodě, docela ideální tady tenhle ten počet kol, dvě jsou jaksi málo, čtyři zase, no, pořád lepší než pět, ale taky je to docela dost. A tři, no, ty jsou prostě takový optimální, fajn. Teďka jenom to zajet, jo, jestli tady je nějaká ta zatáčka. Úplně bych nechtěl zajet na kraj té zatáčky, protože by to pravděpodobně skončilo nějakými těmi nepříjemnostmi, fajn. A teďka už je to cílová rovinka, jo, takže tohle, jo, takhle to musíme rozhavit. To naše auto těsně před tím, než budeme u cíle. Takže asi tolik tomu a sakra, tady je zase bordel, no to je výborný, alespoň jsem tu trochu uvolnil tu cestu. Sice i pro ostatní soupeře, ale je to dělaný pro mě, že jo? Tak, fajn. Oh, sakra, už tu někdy rozflákal auto a to jsme teprve ve druhém kole. Jo. Leibingová to teďka prostě už zabalila, no, asi se jí nechtělo nějak extra soupeřit, fajn. Tak jo, zatím to vypadá docela v pohodě, že tady tenhle ten závod nebude dělat nějak extra velký problémy. Tak fajn, kolem tady těch, o sakra, tady byl ten vrak, že jo, tady byl ten její vrak toho auta. OK, nějaký ty balíky slámy samozřejmě. Nevím, jestli se vyplatí, zkusíme jí tadyhle, uvidíme, jestli to vyplatí. No, Nitro je docela slušný za tady tenhle ten skok, takže možná se to vyplatí, ale to už jsme pravděpodobně skočili naposled, že jo, jakože tohleto třetí kolo a už někoho doháníme, nádhera. To se mi sakra líbí. Tak jo, a jo, sakra, nemáme žádný Nitro, ha? V cílový rovince zrovna. Tady se někdo takhle zasekával někde na začátku, fajn, nakonec jsme to teda zajeli a měli jsme docela dost velký náskok, no. OK. Nějakých těch 24 sekundek, fajn. Pojedeme dál, nejrychlejší čas, samozřejmě další bonusy si asi to. Další bonusy asi nezískáme, pokud to teda se budeme snažit takhle tryhardě, takhle na první místo. Tak, fajn, asi je necháme v klidu projet. A to vezmu tadyhle, pokud mi Frank ochotně vyčistí ten plot. O, sakra. Nebo spíš vyčistí cestu od toho plotu k ruci. Ne, tadyhle nechci. Jo, nádhera. Tak, děkuji.
ale ne. A sakra, vezmu to přes vodu, co už, co se dá dělat. Tak fajn, hlavně, že se nezastavíme a bude to v pohodě, ale Frank už nás ale pomalu, ale jistě dohání, no, já to možná vezmu tadyhle přesto, nádhera. Tak jo, menší zkratka, kterou nevím, jestli Frank využil, ale pravděpodobně ne, jelikož to už by byl pravděpodobně před námi. Nebo už by se s náma rozhodně pralo to první místo, což teďka dělá, ale není to tak intenzivní, ale no tak, dobrý. Trochu přibrzdit a všechny problémy jsou vyřešeny. Tak, fajnový rekord tratě. Vezmeme to asi tadyhle, kde jsme jeli minule, nebudeme nic riskovat, nebudeme se pouštět do ničeho extra novýho. Ale ne, oh, ok, tentokrát jsem projel hezky po mostě, ale ne skrz vodu, což rozhodně potěší. Tak jo, asi nebudu, říkám, dělat nějak extra velký změny, prostě to projedu tadyhle, ale ne, nechtěl jsem se zaseknout takhle. Nechtěl jsem se až takhle zaseknout, teďka už jenom čekám na té minimapě, jak vyjede Frank Malko. Ale nestalo se, vypadá to, že se asi taky někde rozsekal, někde narazil na nějaký slabý místo. Tak, fajn. Tady kruci to rozmácený letadlo ještě, nebo alespoň část z něho tady leží. Přesně určená na to, aby někoho Sofia Martinez opět rozflákala auto, no. O, sakra. O, sakra, tohle bylo těsný, ale i tak mě to docela dostalo, jelikož jsem díky tomu vyletěl, no. Nebo alespoň částečně díky tomu. Fajn, pojedeme asi rovnou po mostě, protože přes vodu už se mi to z dvakrát brát nechce, no. Zrovna dvakrát, takže asi tolik tomu. Tak, teďka to vezmu. OK, tady si někdo rozflákal, no výborně, ještě se já musím rozsekat o ten vrak. A Frank už nás pomalu dohání, to není dobrý, no. Asi jsme vyplýtvali všechny faily, co jsme mohli udělat a teďka by to chtělo prostě zajet co nejlíp. Tak, fajn. OK, máme to tam. Opět teda první místo. To jsem rozhodně nadšenej. No a jde se na další závod, teďka bude trošičku více světla. Na týhletý mapě, tak já jsem zvědavý, kdo se tadyhle rozseká, ha? OK, no, moc jich tu není, akorát tadyhle, jo, tady už to je. O, sakra, ne, počkáme, trochu přibrzdíme, OK, trochu přibrzdíme, necháme ho tlačit někoho jiného. A kruci, a sakra, tohle musí být nepříjemný, Jacku, sorry, tohle jsem vážně nechtěl. I když mě to samozřejmě taky těší. Tak jo, tohle tu profrčíme. No, teďka možná nevím, jestli se vyplatí ta pravá strana spíš, nebo ta levá, ale co to sakra je, kde jsem to vzal, ha? Tohle byla nějaká ultra zkratka, ale mě to vrátilo zpátky na trať. A sakra, akorát my to musíme bourat, teďka to největší svinstvo. Tak jo. Nový rekord tratě, vážně super. Ale ne, a sakra, OK, tohle jsem možná nemusel úplně restartovat, ale přece jenom jistota je jistota. Tak jo, teďka se tu zaseknout takhle o ty svodidla a říkal jsem, a sakra, teď jsem se nemohl rozhodnout, jakou stranou pojedu a nakonec to skončilo, že jedu tady touhle, no, co se dá dělat. Když ta vpravo by mě pravděpodobně vyšla o něco líp. Tak, druhý kolo ze tří. Ty
tyhle ty zatáčky, které jsou vlastně na pokrajích tak vyvýšený, jsou jedny z těch nejhorších, protože jakmile to nestačíte vytočit, tak jo, potom už prostě s tím nic neuděláte a vyhodí vás to tam, kam nechcete. Fajn, třetí kolo, že jo, už bychom se mohli vážně začít snažit. Tak jo, Walker to bere stejnou cestou jako já to vezmu opět tady tohletou zkratkou, protože ta je výborná. Sice se na konci zbrzdíte, ale i tak vám to dá něco málo plus. A už jsme skoro u cíle, že jo, jo. Tady už jsou jenom ty svodidla, takže se o ně hezky takhle opřem, no a jo, měli už na to na první místo, takže rozhodně super. Jo, půjdeme dál. Fajn, závodit. Jinak by mě zajímalo, jestli v tom autobazaru už je dostupný tady to jedno vozidlo. Tady tohle to ještě není, jo? Protože to má docela dost dobrou rychlost. Tak, jo, jasný, závodit. No a jede se dál. Už jsme teda v polovině tady těch tratí, teda myslím, že jsme teďka jeli nějakou tu v tom středu. Tak jo. OK, sakra, tady je zase těch destrukcí, nádhera. Nějaký ty balíky slámy, mohli byste mi tu hoši trochu odházet, nebo spíš Jacku a Sofie, takhle. Je tu ještě Sofia Martinez, na ní nesmíme zapomínat. Tak jo, opatrně. No, jsem možná úplně trošičku přehnal, no, s tím zatočením, ale nakonec to vyšlo, takže proč ne? Ale no, tak, sakra, ta Sofia mě teďka tak zbrzdila. Tak jo, opět na tři kola, jo. Tak fajn, Jacku, kde jsi? Potřebuju tě vážně dohnat. Ne, ale no tak, vážně mě to teďka tak rozsekalo. Tak jo, Jack Benton ale si jede teďka svoje, no, ten má docela velký náskok tentokrát. To se mi moc nelíbí. Franku, zabal to, prosím. Prosím, zabal to. Vážně tě tu teďka nepotřebuju, tak fajn, Frank by byl teda pořešený, ten je, toho už bychom předjeli. Teďka jenom dohnat Jacka a ukázat mu, kdo sakra patří na tu první pozici. Tak jo, sakra no, pořád se mi ho nedaří jak si dohnat, je docela dost rychlej. Je docela dost sakra rychlej no. Tak fajn, ale už nám sakra nezbývá moc času na toho předjet. Musíme to udělat co nejrychleji, no, jakmile to bude možný teďka, protože už začíná jít sakra vážně do tuhýho, no, za chvilku tu bude cílová rovinka. A nevím, jestli to stihneme. Tak jo, Jacku. Tvůj čas nadešel. A jde se na věc. Tak jo, připravili jsme ho teda o první pozici. Tak, ale připravili. Takže rozhodně super. No. Docela dobrý závod, tak fajn, a zbývají teda nám poslední dva. OK. Tak jo, sakra, tady to někdo vzal rovnou do vody. Vypadá to, že si spletl auto z lodí, ale to nás teďka sakra nezajímá, sakra projedem to tady tímhletím, ale ne, kruci. Takováhle past na tom konci, že jsme museli vážně najet na ten skokánek a my jsme to neudělali, no, vybrali jsme si špatně a OK, tohle bylo hodně těsný,
Už jsem myslel, že skončím v tom stromu, a ne, místo toho skončím tady v tomhletom zasraným potoce, nebo co to sakra je. OK, není to tak strašný, jelikož před náma je Frank Malko a Sally Taylor, který mají podobný auta jako my, takže nebude problém úplně, nebude úplně takovej problém je předjet. Horší by bylo, kdyby tam například byl, seru na to, pojedu tadyhle doleva. A ne tak, sakra Franku, ser na to. Hehehe, tohle jsem přesně chtěl udělat. Nakonec to vyšlo a bylo to hodně těsný, ale pro nás to skončilo úplně excelentně. Tak, ale musí to být hodně sakra nepříjemný, no, když prostě vedete. No, nevím, jestli ona už úplně vedla, ale jo, vedla, Sally Taylor prostě vedla. Potom prostě vybrala zatáčku tak, jela rovně a jo, my jsme to do ní takhle naprali. A Ray Carter už si pravděpodobně v tomhle závodě nezařídí. Leibingová taky ne. Fajn, super. Tak, já to asi vezmu hnedka tadyhle, protože minule nám to krásně vyšlo s tou bouračkou, jak jsme to vlastně naprali u Sally Taylor, takže tady tahle ta cesta nám určitě bude přinášet štěstí. A tadyhle to někdo rozflákal, no ten strom, co se dá dělat, to je prostě smůla. Tak, doufám, že taková smůla nepotká v tomhle kole nás, nebo v nějakým závodě dalším. Tady je další rozflákaný auto, OK. Tak, jo, třetí kolo. Třetí kolo a zatím teda na první pozici, takže to vypadá docela dobře, sakra, kdyby jsme přeletěli. Katie Jackson zase rozflákala auto. Teď nad tím tak přemýšlím, kdo sakra úplně nejmí rozfláká své auto, kromě samozřejmě nás, že jo. Lewis tam taky hodně rozflákával, myslím ty auta, nejsem si úplně jistý. Tadyhle to taky někdo zapíchl, Lewis Duran další, jo, OK. Zrovna jsme o něm mluvili a je to tady. Tak jo, třetí kolo. Radši to zajedeme, než to zase někdo rozfláká, kolik jich sakra nedojelo v tomhletom zápase. Tak hezky, měkký náraz do balíku sudu. 4, jo? Nebo spíš do balíku slámy, sakra do balíku sudu, co to je za... No, to je fuk. Takže 4 nedokončili, jo? Tady tenhle ten závod. OK, opět nejrychlejší čas, vážně, my jiný bonus zase už nepobereme. A máme to teda poslední trať z týhletý sekce. Fajn, a potom bych docela ocenil, kdyby se nám odemklo to poslední auto, no. Když nevím, jestli ho bude úplně nutný ho kupovat, ale možná, jo. Nevím, kolik upřímně teď máme našetřených těch peněz, ale... Tak, nádhera, hezky projedeme teďka ty skleníky, toho se nám hodně povedlo. Teď jenom bychom to takhle udrželi. Tak jo, vypadá to, že si moc věřil v takovýhle rychlosti do té zatáčky, no. Nejsem si jistý, jestli to byl nejlepší nápad. Sakra, tady tyhle ty paraplíčka jejich do prdele. Tak jo, projdeme tenhle ten dřevěný plod, alespoň nás trochu zbrzdí do těch zatáček. Alespoň nás na ty zatáčky trochu připraví. Tak doufám, že už to nebude další bordel na cestě. Tak jo, menší most. Fajn, OK, to bychom měli. Druhý kolo. Tak jo, hezky tady tenhle ten skleník. Jack Benton, jo, nás dohání. Jack Benton dostal chuť na první pozici, ale my se budeme teda snažit mu ji tak lehce neodevzdat. Projedeme možná to vlevo, nebo počkej, je to tu čistý sakra. Teďka mi to jaksi hodilo na tu pravou stranu, ale naštěstí tu není až tolik bordelu. Nebo alespoň ne tolik, kolik by nás mohlo zastavit. Nebo alespoň nějak zbrzdit a či úplně rozhodit, fajn. Vezmeme to hezky tadyhle trochu s kratkou, jasný, super, skvělý. Tak je zase tady tenhle ten most. Dobrý, teďka už pojedeme teda třetí kolo. Tohle docela jde.
Tak jo, teďka to sakra zkusím takhle vytočit. Kruci, ještě že ta vlečka, počka, zdálo se mi to, nebo ty rostliny levitovaly, ha? No, to je fuk. Jo, vezmeme to tady hezky zkrátkou, jelikož jsme zjistili, že tam nejsou kameny a... Sakra, Reji, co tu děláš, ha? No, to je fuk, Ray Carter asi tady někde zabloudil a Katie Jackson taky. OK, sakra, ti tu jezdí nějaký offroady, nebo co to sakra je, ha? No, ti si to asi zkouší, ti už to vzdali a připravují si to jenom na další závod, to samý tady Levis a kruci, kolik jich tu do hajzlu je? To je vážně nějak moc, no? No, kruci, ale to mi říkej, každej, téměř každej tu je někde v poli, nebo, a to je fuk, kašleme na to, všichni vypadá to, že dojeli. Opět výhra a teďka bychom mohli dostat nějakou tu odměnu, že jo? Tak. Super, super. 8K. Nádhera, nádhera, nádhera. Tak jo, podíváme se do autobazaru, ale hádám, jestli nám to ještě neodemklo, co? No jo. Přesně tohle jsem si mohl myslet, fajn. Můžeme se mrknout teda, co ještě musíme splnit v těchto těch, jo? To je poslední. Jde se na to, proč ne? Akorát, že 4 kola, fajn. No, tohle zase bude něco, tady tyhle ty hrbolky. Sakra, sakra. Ale no tak, no tak. Nitro se nám to dobíjí automaticky, což je rozhodně super, ale ne rozhodně v takovýmhle počtu aut, když ho využíváte. Tak jo, já to hezky projedu kolem. A ještě jednou a líp. Musíme se držet vždycky na nějaký té straně. Té tratě, ale no tak, jeďte. Tak, přesně, takhle jsem si to představoval. Tak jo, ale ne, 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 jo, jasný, tadyhle nesmíme to, tadyhle nesmíme prostě do toho najedno. Tak, jo, jsme teda třetí. Ale no tak, no tak, no tak, no, seru na to, prostě to projedeme ještě jednou. Už jsme pátí, no tak to je skvělý, šestí, ale ne. Takhle jsem si to sakra nepředstavoval. Tak, výborně, Jack Benton by nás stejně předjel, no, nevím, tohle to bude ještě zajímavý, tohle to musíme nějak vychytat. Měli bychom si prostě udělat nějaký náskok na začátku, no, Franku, jdi sakra, tady má pryč, protože mě jenom zdržuješ. Alespoň nějakým způsobem, ale ne, ne, a výborně, skvělý, teďka tu tlačíme někoho, koho bych vůbec nechtěl tlačit, takže vypadni. Tak jo, někoho tu možná nabereme, nebo ne, ne, tohle nestíháme. A sakra, alespoň jsme mu trochu znepříjemnili cestu. Tak, fajn, nádhera, skvělý, výborný. Nádhera, tohle jsme přejeli po střeše právě Franka. Jo, vypadá to, že jo. Franka Malkova. Tak jo, teďka jenom opatrně, jo, všechno projet, ale ne, ne, ne. Tak jo, pořád teda nejsme ještě ztraceni, pořád to můžeme na to první místo dát. Ale bude to hodně těsný, no. Tak jo, teďka někdo vyletěl opět z toho. Někdo opět vyletěl z trati. Tak jo, Jacku, Jacku, vzdej to. Jacku, nemá to smysl. Sakra, si ho úplně nepřesvědčíme o opaku, no. Tak jo, no tak, no tak, no tak, sakra, musíme to restartovat.
ale no tak, Jacku, sakra, takovej kousíček nás předjel k ruci. Tohle byla hodně velká škoda, no už jsme to mohli mít. Sakra, tady tenhle ten závod, no to zase bude něco, u toho se zapotím. A kruci, musíme se dostat přes tady tuhletu. Jo, přes tohle to, přesně, tohle to myslím. Tak jo, Sally Taylor se tu teda nějakým způsobem dostala. OK, OK, teďka, o, nádhera, tohle se povedlo, tohle bylo opravdu úžasný, no tak, skvělý, no to, jsme na trati, takže úplně v pohodě. Sakra, tohle to vytočení vždycky. To je docela problém někdy. Tak jo, Sofia Martinez, těsně za náma. Já nevím, jestli je vždycky sakra není lepší nechat projet, ale to bychom zase ztratili čas, ha? Jo, tadyhle nějaký vrak, takže ho hezky odhodíme. Lewis Durant to rozflákal, škoda, že to nerozflákala Sofie Martinez, která nám dýchá tady na zadní, ale ne. Dobrý, tohle bylo hodně těsný. Ale nakonec jsme to přežili a Sofie nás předjela. Tak tohle není úplně dobrý, doufám, že jí teďka něco rozseká, ale vypadá to, že ne. A nebo možná jo. Tak jo, no tak. To nedělej. Tak, kruci, tohle bylo zase extrémní. Ale Ray, koukám, že se zpozdilo jedno kolo, takže mě stejně s takovouhle nemá šanci porazit a tentokrát konečně na první místo. Kruci! OK, jsem rozhodně rád, že už jsem to zajel. Sakra, tady vážně začíná přituhovat v těchto závodech. Kruci! No, tohle bude ještě ostrý. Tak fajn, všechno na zlato, takže výborný, tadyhle my si máme, jo, počkat, mrknu ještě do garáže, musíme si vzít nějaký auto, co je vhodný na ten typ závodu, jestli to máme zajetý všechno i tady v této první sekci, ale měli bychom mít, fajn. A teďka nás teda čeká cestovních vozů šampionát. Autobazar. A měli bychom něco koupit, no, na to, aby jsme příště mohli vyrazit, takže koupíme. Že bychom koupili tady tuhle tu mrchu, nebo tady? Mohli bychom tohleto, to má docela dobrou rychlost. Jo, já vidím to, takže asi koupíme tohleto. Tak, jo. A Příště teda pojedeme to, no. Tady tyhle ty závody. S tím, že uvidíme, jak to bude vypadat, jaký to bude. Jinak mrknu se ještě do garáže, za kolik by tohle auto pak šlo prodat. Jestli to teda nějak jde. Počkat, aha, jo, tadyhle, 22, aha, OK, no, to docela ještě jde, no, nějaká ta polovina z té ceny. Každopádně jsem tady tahle část líbila, budu rád, když dáte like, popřípadě zdrcháte na kanál odběr, a to už bude pro tenhle díl, tak vše, tak, lidi, čaute.